obrovská točna v zahradě zůstane, musí ale změnit podobu. Miliony z krajského a nadačního grantu pomůžou opravit sakrální stavby. Jihočeské obce dostanou peníze na obnovu majetku po přívalových deštích. Hezký den, vítám vás u dalšího dílu magazínu U nás v kraji. Otáčivé hlediště v českokrumlovské zámecké zahradě zůstane, ale musí změnit svoji podobu. Po dlouholetých sporech se na tom dohodli jihočeští politici, památkáři a zástupci ministerstva kultury. České Budějovice připraví vypsání architektonické soutěže. Otáčko v Českém Krumlově zůstane, ale ze svých nároků musela slevit každá ze stran. Starou konstrukci točny má nahradit nová. Město České Budějovice částečně ustoupilo jako majitel točny v tom směru, že připustilo, že by soutěž mohla být vypsána na částečně rozebíratelné, potažmo rozebíratelné otáčivé hlediště. Navíc ze zahrady zmizí technické zázemí jihočeského divadla. Belárie, tedy zahradní zámeček, bude znovu památkářů. I proto souhlasili s tím, že otáčko v zahradě zůstane. Šéf jihočeských památkářů, který na jednání chyběl, to ale potvrdil jen velmi opatrně. Mělo dojít ke křehké dohodě. Naděje na zachování otáčka v zámecké zahradě potěšila starostu Krumlova. Hlavně jsme se dohodli, že bude architektonická soutěž, což je pro mě opravdu velký úspěch. České Budějovice jako vlastník točny budou pokračovat v přípravě soutěže. Je to samozřejmě ještě běh na dlouhou trať, protože já očekávám, že velká diskuze se svede o vlastních podmínkách pro zadání té soutěže. Mluví se o rozebíratelné nebo částečně rozebíratelné točně. První návrhy by mohly být někdy na přelomu března a dubna. Velkým přínosem je to, že paní ministryně chce pozvat na jednání výbor UNESCO, se kterým by se měly ty první návrhy projednat. Stará točna, která je na pozemku Národního památkového ústavu, musí podle dohody s UNESCO zmizet do roku 2015. Nikdo teď netuší, kolik bude stát nová. Já se spíš bojím toho, aby jsme tohle všechno stihli, aby město České Budějovice, které je vlastníkem a potažmo také investorem téhle stavby, z nejrůznějších důvodů od toho necuklo. Hejtman ale ocenil odhodlání primátora Tomy, za to památkáři mají jasno. Ať dopadne jednání otočně jakkoliv, pro mě je důležité, aby zůstal zachován statut UNESCO. Zahraniční turisté prý na značku UNESCO hodně dají. Kdyby o ní Krumlov přišel, byla by to pro nejnavštěvovanější jihočeskou památku ekonomická katastrofa. Starosta Krumlova však obavy z reakce výboru UNESCO nemá. Když jasně narýsujeme osu řešení, tak oni budou spokojení. Krumlov proto do Paříže posílá zprávu o stavu památky a aktuální situaci kolem otáčivého hlediště. 20 milionů korun uvolní letos Jihočeský kraj na grantové programy památkové péče. Například na obnovu sakrální architektury půjde 1 milion korun. Další milion přidá ČES. Obce a vlastníci za to opraví desítky staveb v jihočeské krajině. Boží muka, kříže, kaple nebo výklenkové kapličky. To jsou stavby církevního původu. Ještě před několika lety byly ve špatném stavu. Na jejich opravy chyběly obcím peníze. Například zlivy na Českobudějovicku. Mnohé kříže téměř neexistovaly, mnohé byly poškozeny, takže tu rekonstrukci rozhodně potřebovali. I díky dotacím z grantového programu a příspěvku ČESu se to změnilo. Za poslední dva roky opravila zliv 5 křížů za 120 tisíc korun. Poslední litinový kříž tady světili loni na podzim. Dostali na něj 40 tisíc. Dotace vždy pokryla alespoň polovinu nákladů, takže je to pro nás každopádně přínos. Jenže na jihu Čech je asi 1000 takových sakrálních staveb. Díky milionovým dotacím se je v posledních 8 letech daří postupně obnovovat. Možná více jak 50% opravenost těchto staveb jistější a doufám, že do 5-8 let se nám podaří opravit i ten zbytek. Jihočeský kraj vypsal také letos grant na obnovu sakrální architektury. Vyčlenil na to 1 milion korun a stejnou částku přidá ČES. Již několik let, každý rok, tímto směrem od nás putuje částka 1 milion korun. Bylo tomu také tak v loňském roce. Díky tomu se podařilo opravit více než 100 těchto staveb. Nejčastějšími žadateli o dotace na opravy křížů a kapliček jsou obce, ale přihlásit se mohou i fyzické osoby nebo občanská sdružení. V letošním roce by měli žádat někdy po 7.3., kdy zastupitelstvo bude schvalovat pravidla tohoto programu. Na konci dubna vybere komise příjemce dotace. Kraj má na jednu stavbu finanční strop 50 tisíc korun. Za 2 miliony z obou grantů by se letos mohlo opravit 50 až 60 staveb. Drobné sakrální stavby tohoto typu si to rozhodně zaslouží. Jejich stav totiž svědčí o památkové péči na jihu Čech. Turistům, kteří k nám přijíždějí, ukazuje, jak se o dědictví staráme. Stovka studentů střední průmyslové školy strojní a elektrotechnické zaplnila posluchárnu. V Českých Budějovicích totiž přednášela Dana Drábová, předsedkyně Státního úřadu pro jadernou bezpečnost. Mluvila o výrobě rostoucí spotřebě, ale také budoucnosti energie. Uznávaná odbornice nezapomněla na srovnání energetických zdrojů. Pro velký zájem přednášela ještě pro studenty gymnázií.
V jihočeských nemocnicích platí kvůli chřipce zákaz návštěv. Uzavřeny jsou nemocnice v Českých Budějovicích, Táboře, Českém Krumlově, Jindřichově Hradci, Strakonicích a od středy také v Dačicích. Lékaři nechtějí pouštět pacienty na víkend domů, aby se virus nedostal mezi další pacienty. V budějovické nemocnici leží s těžkým onemocněním chřipkou typu A víc než 30 lidí. Krajský úřad vyhlásil třetí ročník výtvarné soutěže BESIP. Děti z mateřských škol malují na téma děti a řidiči na jihočeských silnicích. Žáci základních škol a víceletých gymnázií nakreslí mapu nejbezpečnější cesty do školy. Středoškoláci budou fotografovat zajímavé situace v silničním provozu. Obrázky a fotky můžete zanést na podatelnu krajského úřadu nebo poslat poštou. Uzávěrka soutěže je 28. června. 20 jihočeských obcí dostane víc než 30 milionů korun na obnovu majetku po živelních pohromách. V létě roku 2012 je zasáhly ničivé přívalové deště a krupobytí. Ministerstvo pro místní rozvoj proto vypsalo program na obnovu majetku. Se žádostmi uspělo 37 obcí, z toho 20 jihočeských. Jednou z nich je Zdíkov na Prachaticku. Na fotkách vidíte, jak tady voda z přívalového deště roztrhala asfalt a zničila propustky pod cestou do Branišova. Škoda 6,5 milionu korun. Bohužel na téhle konkrétní cestě byla škoda taková, že přesahuje dvojnásobek investic na celý rok pro obec. Zdíkov ale peníze na opravu místní komunikace, která je teď pod sněhem, dostane. Získá je z programu obnovy obecního majetku. Zhruba ve výši 4,5 milionu, což je samozřejmě velmi vítaná pomoc. 2 miliony budeme řešit pravděpodobně úvěrem. V létě se Zdíkov pustí do oprav stejně jako nedaleké Stachy. V červenci 2012 je postihla blesková povodeň. Místní potok se změnil v řeku. Po dvou hodinách voda opadla a zůstala spoušť. Předvážně to odnesli z obecní cesty, část obecní kanalizace. Stachy na obnovu neměli peníze a tak požádali o pomoc kraj a ministerstvo pro místní rozvoj. Žádali jsme o 6 akcí řádově za 6 milionů, z toho jsme 2,5 milionu dostali. Jsme spokojení. Kraj vytipoval nejpostiženější obce a ministerstvo rozhodlo, že podpoří 20 jihočeských akcí více než 30 miliony korun z celkových 50. Možná i proto dnes tato města, tyto obce získaly největší balík peněz celé republiky. Za peníze opraví 16 místních komunikací, 2 objekty, požární nádrž a 1 most. Týká se to hlavně obcí na Prachaticku a Strakonicku. Tady řádily bouřky nejvíc. Kraj pomohl dalším 10 obcím už v září minulého roku. My jsme tam schválili několik milionů korun na bezprostřední krytí nákladů, na to, co skutečně vzniklo obcím s tím, že museli uklízet nepořádek. Škody na komunikacích ale byly ještě větší. Na jejich opravě se začne pracovat pravděpodobně v červnu letošního roku. Magazín u nás v kraji nekončí. Hostem pořadu Otázka pro bude Patrik Červák, vedoucí oddělení památkové péče Jihočeského krajského úřadu. Dobrý den, dnes si budu povídat s Patrikem Červákem, vedoucím oddělení památkové péče Krajského úřadu Jihočeského kraje. Dobrý den. Dobrý den. Na úvod musím říct, že zastupitelstvo Jihočeského kraje vyčlenilo 20 milionů korun na grantové programy v oblasti památkové péče. Já se vás nejprve zeptám na to, do jakých kategorií vlastně tyhle ty dotace půjdou. Jihočeský kraj vypisuje 5 grantových programů v oblasti památkové péče. Největší, to znamená ten, který má alokovanou nejvyšší částku, je nemovitý program nemovité kulturní památky, kde je 14,3 milionu korun. Potom je program movité kulturní památky s milionem. Drobná sakrální architektura, taktéž milion korun. Zvýšené náklady obnovy památkově chráněných staveb 3 miliony. A poslední je předprojektová příprava památkově chráněných staveb nebo kulturních památek a tam je 700 tisíc korun. Vy jste o tom mluvil, v podstatě 1 milion korun půjde na obnovu drobné sakrální architektury. Co si pod tím máme představit? Jaké to jsou stavby? Drobná sakrální architektura jsou drobné stavby sakrálního zaměření, liturgického zaměření, což jsou nacházející se v krajině, což jsou například boží muka, výklenkové kapličky, ale jsou to i kapličky návesní, jsou to smírčí kříže, litinové kříže, ale i samostatně stojící plastika přímo v krajině. Tu krajinu dotváří, je to součást té kulturní krajiny a úroveň opravenosti v současné chvíli v Jihočeském kraji je přibližně někde okolo lehce nad jednou polovinou. Domnívám se, že zejména návštěvníci vnímají velice
opravenost či neopravenost těchto staveb v krajině a má to velký vliv na vnímání turistů právě té kulturní krajiny v jižních Čechách. Kolik takových sakrálních staveb tady u nás v jižních Čechách máme? Ono přesně se nedá říct, protože ne všechny jsou zaznamenány, ne všechny jsou kulturními památkami, ale když budeme hovořit o tom, že jich je něco okolo tisíce, tak asi nebudeme daleko od pravdy. Mm-hmm. Sakrální stavby, samozřejmě jsou to věci, už to mluvil, které jsou poměrně zanedbané nebo byly zanedbávané dlouhou dobu. Teď se to změnilo díky jednak grantu Jihočeského kraje, ale nejen díky němu. Pomáhá i ČES, je to tak? Je to tak, od roku 2007 Jihočeský kraj stabilně dává nejméně 1 milion korun právě na opravu těchto drobných sakrálních staveb a nadace ČES taktéž od roku 2007 dává 1 milion korun na tyto stavby, takže dá se říct, že ročně jdou od Jihočeského kraje a nadace ČES 2 miliony korun na opravy drobné sakrální architektury a popravdě řečeno ten, který navštíví jižní Čechy, vnímá postupné opravy a vnímá prostě ten stav, že se zlepšuje a já předpokládám, že do 5, možná 7 let bychom mohli být na 100% opravenosti těchto památek, ale pak začíná druhé kolo, protože pochopitelně v tuto chvíli některé stavby nebyly opraveny úplně ideálním způsobem a proto je to víceméně taková nekonečná práce údržby a opravy těchto staveb. Mluvil jste o pomoci ČESu. ČES, předpokládám, si sám rozhoduje o tom, které sakrální stavby podpoří. Je to tak? Je to trošičku jinak. Jihočeský kraj administruje celý program, přijímá žádosti v rámci svého programu Drobná sakrální architektura v krajině. Komise rozděluje příjemce jak ve svých penězích, to znamená penězích, který alokuje Jihočeský kraj, ale i pro nadaci ČES. Potom následně ty jednotlivé příjemce odesíláme, ty předvybrané odesíláme přímo administrovat pracovníkům ČESu a ty už si přímo řídí vyúčtování s jednotlivými příjemci sami. Když mluvíme spolu o grantu právě na obnovu památkové péče, konkrétně sakrálních staveb, tak kdo se může vlastně o ten grant ucházet? Podle pravidel je to tak, že o grant si může ucházet většinou majitel. Ve chvíli, kdy majitel není znám, tak je tady problém, což je docela častá záležitost, že na poli se objeví drobná sakrální stavba, kaplička, boží muka, smírčí kříž či něco podobného. Potom je nutné nejdříve nalézt majitele, to je ze zákona, věc se nahlásí na úřadě jako věc nalezená, půl roku tam visí. Na vývězce po půl roce se dostává do majetku obce. Nejčastějším majitelem v tom případě je obec, ale jsou i soukromí majitelé, tím myslím fyzické osoby a potom pochopitelně máme mnohdy žádosti od různých nadací, občanských spolků a či něco podobného. A popravdě řečeno, nás prioritně zajímá vždycky opravenost té památky. To znamená, jestliže dojde k tomu, že ta památka nemá majitele, je nutné nejdříve ho najít a potom tento musí nebo má právo si požádat o grantový program. Za těch 8 let, co je vlastně možno žádat právě o ten grant, zlepšil se podle vás stav těch sakrálních památek na území Jihočeského kraje? 100%, jak jsem říkal, návštěvníci Jihočeského kraje to pozitivně vnímají. Jestliže tady je víc jak 1000 drobných sakrálních staveb a víc jak polovinu z nich máme opravenou, tak je pochopitelné, že v té krajině, v té kulturní krajině, která je nádherná v jižních Čechách, je to znát. Dobře, já vám děkuji za rozhovor, budu se těšit někdy příště opět na viděnou. Taky děkuji. Naschledanou. Naschledanou.